V minulém videu o Jamesi Norringtonovi jsme se zaměřili na jeho život předtím, než se zmocnil srdce Davyho Jonese. Dneska se podíváme na zbytek života tohoto admirála, tak nezapomeňte dát odběr a můžeme jít na video. Poté, co Norrington utekl s truhlou, byl nalezen na moři. Když byl dovezen ke Cutleru Beckettovi, tak mu kromě srdce Davyho Jonese předal i listiny, které vzal Jackovi a zajistili mu svobodu. James se rozhodl, že se znovu stane námořníkem, který dodržuje zákon, ale tentokrát ve východoindické obchodní společnosti a ne v britském královském námořnictvu. Od Becketta dostal hodnost admirála a také zpátky svůj meč, kterým ukoval Will Turner, když byl ještě admirál. S touto novou hodností se Norrington účastnil války proti pirátství. Lordu Beckettovi ale zanedlouho došla trpělivost s Davym Jonesem, který zabíjel všechny zajatce. Kontrolu nad bludným Holanděnem tak získal James Norrington, aby se zajistilo, že Jones bude poslouchat pokyny společnosti. Vydržte. Spolu s Jamesem se na palubu Holanděna dostala také truhla se srdcem, která byla umístěna na loď, aby byla zajištěna Jonesova poslušnost. Na truhlu celou dobu mířili kanóny Mulroy a Murtok, aby se nikdo z Jonesovy posádky nepokusil k ní dostat. Poté, co císařovna zaútočila na Endeavour, bylo Holanděnovi přikázáno, aby se vydal loď Seofenga pronásledovat. Během útoku James zjistil, že se na lodi nachází Elizabeth. Čekal ho však ještě několik šoků. Elizabeth byla pirátskou kapitánkou a její otec zemřel. Elizabeth poté odmítla to, aby zůstala v admirálově kabině a připojila se k posádce ve vězení. James Norrington si uvědomil, co je Beckett zač, a tak se rozhodl změnit stranu. Vydal se do vězení a pustil z něj celou posádku. Pojďte se mnou. Rychle. Norrington poté dovedl posádku k lanům, které pojeli Holanděna k císařovně a pomohli jí přelézt. Elizabeth mu však nechtěla odpustit, ale nakonec přece jen pochopila, že tato Norringtonova lítost je upřímná. Nabídla mu, aby s nimi utekl, ale před odpovědí je vyrušil štruple Bill. James slíbil Elizabeth, že za ní půjde, a poté jí políbil. Elizabeth začala utíkat a James se postavil štruple Billovi, který mezi tím informoval o útěku vězňů posádku. Když si James všimnul, že Elizabeth se k němu vrací, tak přestřelil lano, na kterém byla, a tím jí zachránil život. Will Turner ho ale mezi tím probodl a James tak začal umírat. Z posledních sil ale odpověděl na otázku, bojíš se smrti Davyho Jonese, tím, že ho probodl svým mečem. Co se stalo s Norringtonovým tělem po jeho smrti, nevíme. James Norrington, bojíte se smrti, co? Vlastnosti. James byl námořník věrný britskému impériu. Podobně jako Cutler Beckett si užíval moc, ale na rozdíl od něj nezneužíval a na první místo vždy stavěl potřeby ostatních a pak až ty svoje. Mezi jeho dvě největší lásky patřila Elizabeth Swanová a hubení pirátů. To zašlo tak daleko, že dokonce nechal pár popravených pirátů pověsit a jejich těla umístil k přístavu v Port Royal, aby od pirátství odradil připlouvající námořníky. Když zjistil, koho Elizabeth doopravdy miluje, tak řekl Willovi. Očekával bych, že muž, jenž ho vyrobil, bude prokazovat stejnou péči ve všech ohledech života. Poznal tak, kdo doopravdy vyrobil meč, který dostal, a také upozornil Villa, aby se choval k Elizabeth s respektem. Po Jackově útěku z Port Royal na konci prvního dílu se za ním vydal a hledal ho po celém světě. Když ho ale jednou pronásledoval, tak vplul do hurikánu, kde byla ale jeho loď zničena. Po tomto neúspěchu se rozhodl rezignovat z pozice admirála a stal se opilcem. Jeho nenávist k Jacku Sparrowovi se ještě zvětšila a při souboji na mlýnském kole na ostrově Isla Cruces se ho pokusil zabít. Po Jackově poznámce ale nakonec začal bojovat s Willem Turnerem. Když dal srdce Davyho Jonese Cutleru Beckettovi, tak se stal vojákem východoindické obchodní společnosti. To se ale rozhodl změnit, když zjistil, že Beckett nechal zabít guvernéra Wetherbyho Swana. V posledních okamžicích svého života ještě stihl probodnout Davyho Jonese a ukázat mu tím, že se nebojí smrti.